Srdce je dokonalá pumpa, která zajišťuje proudění krve a kyslíku po celém těle. Každou minutu našeho života se srdce stáhne přibližně 70krát a za tuto dobu přečerpá zhruba 5 litrů krve. Chronické srdeční selhání znamená, že vaše srdce nedokáže pumpovat dostatečné množství krve do krevního oběhu. Následkem toho se v těle zadržuje více a více vody, dochází k otokům a orgány ve vašem těle jsou nedostatečně zásobeny krví a živinami. Srdeční selhání se může projevovat řadou příznaků. Jedním z nejčastějších je dušnost, která je způsobena hromaděním krve na plicích. Objevuje se nejprve při tělesné námaze, jako je například chůze do schodu, ale později může být přítomna i v klidu, například v noci v leže. Dalším velmi častým příznakem jsou otoky dolních končetin. Začínají většinou symetricky kolem kotníků a postupují výše na dolní končetiny. Podobně únava je poměrně častým příznakem. Je způsobena tím, že srdce nedostatečně zásobuje svaly kyslíkem. Ztráta chuti k jídlu je také poměrně častým příznakem a je způsobena zadržováním tekutiny v orgánech dutiny břišní. Se zadržováním vody souvisí i vzestup vaší hmotnosti, proto je důležité se pravidelně vážit. Co můžete dále pozorovat, je například častější močení v noci, které je způsobeno tím, že po ulehnutí dochází k redistribuci tekutiny, která byla v dolních končetinách, zpět do krevního oběhu a následně je v ledvinách vylučována. Poměrně často můžete pociťovat i různé bušení srdce, které je dáno jednak tím, jak srdce zvýšením frekvence svých úderů se snaží kompenzovat nedostatečnou schopnost pumpovat krev do celého těla, ale může být příznakem i závažných poruch srdečního rytmu. Srdeční selhání je onemocnění, které se postupně vyvíjí, progreduje a dochází u něj ke změně tvaru pacientova srdce. Nadále se zhoršuje jeho funkce a to může vést k opakovaným hospitalizacím pro srdeční selhání. Prognóza u špatně léčených pacientů může být dokonce horší než u některých nádorových onemocnění. Srdeční selhání je neustále progredující onemocnění. Naší snahou je udržet pacienta co nejdéle na té vodorovné části křivky ve stabilním stavu. Nicméně postupně může docházet k zhoršování stavu, kdy je nutná hospitalizace. Poté, když se pacient z hospitalizace vrátí, již většinou nikdy nedosáhne toho původního stavu. A bohužel tyto hospitalizace se pak opakují čím dál častěji. V rámci komplexní péče o pacienty dokážeme progresy onemocnění zmírnit nebo zabránit a předejít tak opakovaným hospitalizacím a zhoršením pacientova stavu. Zásadní jsou režimová opatření, vhodná léčba a pravidelné kontroly. Mezi nejdůležitější režimová opatření, které by měl pacient dodržovat, patří regulace příjmu tekutin. Obecně se doporučuje zhruba 2 litry tekutin denně. Rozumí se tím všech tekutin za celý den, včetně kávy, polévky a samozřejmě pití. Nicméně důležité je pravidelně se vážit, protože nárůst vaší hmotnosti může znamenat zadržování tekutin v těle. Dalším důležitým režimovým opatřením je omezení soli, protože sůl způsobuje, že tělo zadržuje vodu a tím musí srdce přečerpat větší množství tekutin. Optimální dávka soli je zhruba 1 kávová lžička denně. Rozumí se ve všech potravinách, které sníte za celý den. Další z režimových opatření, které doporučujeme, je omezení alkoholu. Zatímco zdravému srdci alkohol v malých dávkách nemusí zásadně škodit, u pacientů se srdečním selháním se doporučuje spíše úplná abstinence. Dále, pokud kouříte, nemůžete pro své tělo udělat nic lepšího, než že přestanete. Důležité je taky pravidelný pohyb. Stejně jako pro ostatní svaly, tak i pro ten srdeční je důležitý právě pravidelný pohyb. Začněte pomalu, třeba jenom chůzí. I malá aktivita vás povzbudí, abyste se cítili lépe a posílí vaše srdce. Dále doporučujeme zdravou stravu. Jeste raději menší porce a častěji. Vyhněte se nezdravým potravinám s vysokým obsahem soli, jako jsou například uzeniny, konzervy a podobně. Také odpočinek je pro vás velmi důležitý. Je třeba rozvrhnout si své síly, častěji odpočívat a nepřepínat se. Pokud jste obézní, je vhodná redukce vaší váhy.
Důležité je sledování vašeho zdravotního stavu ve formě pravidelných domácích měření krevního tlaku, pulzu a váhy a samozřejmě pravidelné kontroly u lékaře. Nebojte se tedy zeptat vašeho lékaře na podrobnosti, jak režimová opatření zapojit do vašeho života. Zásadním pilířem léčby je optimální farmakologická medikace. V dnešní době již máme k dispozici nové skupiny moderních léků, které působí přímo v srdci a dokáží zlepšit tvar pacientova srdce a obnovit jeho funkci. Na tyto nové možnosti léčby se zeptejte vašeho ošetřujícího lékaře. Určitě doporučujeme chodit poctivě na pravidelné prohlídky k vašemu kardiologovi, ptát se po nových možnostech léčby a dodržovat veškerá režimová opatření. Snažme se společně zabránit opakovaným hospitalizacím, protože i pacient s chronickým srdečním selháním může žít kvalitní život.